druhé číslo losuje Božena Srncová-Krejcarová, gymnastka, členka vítězného družstva na olympiádě v Londýně 1948. A můžeme začít. Číslo dvě. Číslo dvě. Dříve tradice, úspěšní sportovci a slavné osobnosti. Právě z jejich úst často zněla výherní čísla. Milým hostem našeho losování je hvězda stálice na českém hudebním nebi Marie Rotrová. Přeju ti dobrý večer. Dobrý večer. Jsme dohodnuti. Dnes budeš třikrát losovat. No a po mé pravé ruce, no, to je těžký. Jak ho mám představovat, když ho každý zná? Koukněte se na něj. Železný. Železný Jan. Jeníčku. Nepamatuju vůbec. To 16 let, to je tak strašně dlouhá doba, že? Tradice je rokem 2014 znovu oživena. Sazka totiž neplní jenom sny sázejících, ale pomáhá dláždit cestu k vítězství i sportovcům. Je hlavním partnerem České olympijské nadace. My chceme, aby děti z těch sociálně slabých rodin, které mají problémy, aby mohli sportovat, a je to pro děti od 6 do 18 let. Vůbec nezáleží na tom, jaký mají talent, je to prostě jako příspěvek. Příspěvek těm dětem, jako aby mohli začít. A možnosti by měl mít každý, proto do sportu Sazka letos dá přes 200 milionů korun a část i do olympijské nadace. Tak já doufám, že se třeba objeví vlastně dítě, které v současnosti době podporujeme, a stane se jednou olympionikem nebo mistrem světa. Ale v podstatě nám na tom nezáleží, my opravdu chceme jako podporovat děti, které chtějí sportovat.